Jiřího Moláč, mistr České republiky v půlmaratonu, jak složité to dnes bylo? Tak pro mě to bylo složité velmi, protože od středy mě trápily žaludeční problémy. Dneska už to nebylo tak hrozný, ale furt teďka po doběhu to trošku cítím. Každopádně Vláďa taky běžel dobře, střídali jsme se, nastupovali jsme si v druhé části závodu, takže taky to bylo těžké. A poslední 3 kilometry jsem se snažil utrhnout, což se povedlo, ale tam jsme si mákli, myslím, oba jako naplno. Byla ta spolupráce s Vladimírem Marčíkem dohodnutá už před startem závodu, nebo to vyplynulo až z něj samotného? Tak my jsme se domlouvali zhruba před týdnem, 14 dny, že si když tak pomůžeme. Jen prostě ty žaludeční problémy mě trošku jakoby rozhodili, takže jsme si nějak řekli, že poběžíme a uvidíme v průběhu závodu, a pak v průběhu závodu jsme se tak nechci domluvili trošku, když jsme poprvé trošku procedili skupinu a pak jsme běželi spolu a tak jsme se to nějak kontrolovali, hlídali, pomáhali si. Vy jste zvítězili před týdnem na půlmaratonu v Praze, tak jak porovnat oba ty závody a jak jste na tom dnes byl vůbec se silami? Tak tam to pro mě bylo lehčí, sjel jsem rovnou z Keni. Taky jsem byl ve skupině s dobrými závodníky, co mě pomohli. Dneska, jak říkám, ty žaludeční problémy mě hodně oslabily, ale nakonec jsem se asi necítil úplně zas tak špatně, když to tak dopadlo, ale bylo to těžké. Děkuju moc a gratuluju. Taky děkuju.